Laboratoř elektronového paprsku vznikla v rámci globálního projektu NetMe s přispěním Evropské unie jako platforma propojení Ústavu materiálových věd a inženýrství a průmyslu České republiky. Nová technologie ve špičkových parametrech umožňuje nejen realizovat základní výzkum, ale i aplikovaný výzkum pro výrobní subjekty v České republice. Jako zdroj paprsku nám slouží elektronové dělo, které je napájeno vysokonapěťovým generátorem o napětí 60 až 150 000 voltů s maximálním výkonem 15 000 W. Paprsek o takovémto výkonu je schopen snadno proniknout i více než 10 cm ocel. Zpracovávaný díl umístujeme do vakuové komory o objemu 2600 litrů, do které jsme schopni vložit součástky až 2 metry dlouhé a metr široké. Vakuum v komoře vytváří dvoustupňový bezolejový čerpací systém, skládající se z turbomolekulární a suché šroubové vývěvy. V komoře je polohování zajištěno pomocí dvouosého numericky řízeného stolu, ke kterému je v případě potřeby možno doplnit adaptér, umožňující rotaci a naklápění, rovněž numericky řízený. Této sestavě může asistovat podavač drátu s dalšími třemi numericky řízenými osami. O koordinaci všech těchto os i práci děla samotného se stará řídící systém Synumeric. Elektronový paprsek nabízí široké možnosti využití technologie všude tam, kde nevystačíme s klasickými postupy pro svařování, rekonstrukci a povrchové úpravy materiálů. Vytváří základ pro propojení s průmyslovým sektorem a tím i zvyšování jeho produktivity a konkurenceschopnosti. Výsledky laboratoře pak jsou důležitou součástí výchovy odborníků v oboru materiálového inženýrství a studentů bakalářského, magisterského i doktorského studia. Laboratoř tepelného zpracování disponuje poloprovozem chemicko-tepelného zpracování, samostatnými komorovými pecemi s normální atmosférou do 1000 stupňů Celsia a pecí s možností ochranné atmosféry nebo vákua do 1100 stupňů Celsia. Laboratoř elektronového paprsku je vybavena průmyslovým zařízením, schopným pracovat ve vysokém vakuu s energiemi svazku do 80 kiloelektronvoltů, umožňující provádět tepelné zpracování, přetavování, svařování heterogenních kombinací materiálů a navařování vrstev z přídavného materiálu. Laboratoř technologie kinetické depozice používá novou technologii, při které se kovový prášek, urychlený na supersonické rychlosti, deponuje na substrát bez výrazného tepelného ovlivnění. Technologie umožňuje vytvářet tenké vrstvy na rozličných materiálech, ale i tvorbu masivních depozitů, které lze dále jednoduše obrábět či z nich vyrábět samostatné komponenty. Mechanické laboratoře disponují vybavením pro měření únavových, statických i dynamických mechanických charakteristik materiálů za kryogenních i vysokých teplot, včetně testů in situ v peci a chladící komoře. Laboratoře lokálních mechanických vlastností umožňují měřit tvrdost materiálu škálou makroskopických metod, mikrotvrdostí i nanoindentací, která také umožňuje měřit modul pružnosti materiálu. Scratch test hodnotí adhezi nanesených vrstev, jejich kvalitu a je doplněn snímačem akustické emise pro přesnou lokalizaci selhání povlaku. Laboratoř korozních zkoušek provádí testy v neutrální solné mlze dle ISO a EN standardů. Ultrazvukové testování materiálů umožňuje identifikovat skryté vady v odlitcích, ve svarech a obecně v komplikovaných součástech, kde není možno provést destruktivní kontrolu materiálu. Laboratoř přípravy metalografických vzorků poskytuje nezbytnou podporu pro všechny analytické a mikroskopické metody,
Zde se čistí vzorky pro pozorování lomových ploch nebo provozních povrchů a také připravují metalografické vzorky v zrcadlovém lesku, které se následně leptají pro vyvolání mikrostruktury. Světelná mikroskopie je základní pozorovací technikou. Plně motorizovaný mikroskop umožňuje dokumentovat mikrostrukturu ve vysokém rozlišení na ploše několika centimetrů čtverečních. Dosahuje se efektivního zobrazení detailů o velikosti jednotek mikrometru. Motorizovaným proostřením lze výpočtem dosáhnout zvýšené hloubky ostrosti. Elektronový mikroskop je z hlediska studia složení, mikrostruktury a charakteru povrchu součástí nejuniverzálnějším nástrojem materiálového inženýrství. Umožňuje zobrazení detailů o velikosti řádově jednotek nanometrů a je schopen také zobrazovat s vynikající hloubkou ostrosti. Mimo vlastní zobrazování je možno provádět velmi přesné lokální i plošné chemické analýzy a analýzy fázového složení pomocí elektronové difrakce. Laboratoř fázové analýzy rentgenovou difrakcí poskytuje velmi přesné informace o fázovém složení, například v případech kontroly tepelného zpracování, výskytu neznámých depozitů nebo měření krystalinity materiálu. Kombinovaný přístroj pro diferenciální skenovací kalorimetrii, termogravimetrickou analýzu a termomechanické zkoušení umožňuje hodnotit energetický průběh reakcí a fázových přeměn v materiálech v závislosti na teplotě, měření in situ, nárůst oxidických vrstev na materiálech za vysokých teplot do 1200 stupňů a také umožňuje za vysokých teplot měřit creepové charakteristiky na malých vzorcích nebo modul pružnosti. Tento záznam je pořízen za přispění projektu Popularizace výsledků VAV VUT v Brně a podpora systematické práce se studenty, registrační číslo CZ1.07/2.3.00/35.0004, spolufinancovaného z Evropského sociálního fondu a státního rozpočtu České republiky.